Cold Steel Voyager Vagero je velký lockback, 5,25 palce v zavřeném stavu. A tato, vlastně to, ten dodatečný název Vagero patří k té čepeli. Cold Steel označuje jako S-Karve, nebo kurve. A já to budu říkat, jak se to píše. Normálně se používá označení rekurve. Kurve je zatáčka. Aspoň po německy. Jinak rukověď má typickou pro současnou řadu Voyagerů. Demontovatelné střenky. Nebo aspoň čep. Je utažitelný, takže to jsem už několikrát tady oceňoval, že se Cold Steel poučil, původní Voyagery byly lisovaný komplet, nejtovaný. To není moc praktická záležitost. Pěkně se to drží. Spousta lidí se asi bude bát broušení takhle zahnutý čepele, ale stačí použít jenom malinko tenčí brousek, užší, a nabrousí to bez problémů. Já třeba s tím, že používám sadu Spyderco, tak vůbec žádný problém s broušením podobných ostří. Nejlepší na to asi samozřejmě by byla nějaká ocílka, třeba diamantová, a pak to obtáhnout keramikou, kulatá, tím pádem ta se dostane všude. S broušením žádný problém. I když rovný ostří jde vždycky líp.